Foramen ischiadicum majus ohraničuje. Ventrálně a laterálně incisura ischiadica major ossis coxae, kaudálně ligamentum sacrospinale a dorzálně a mediálně ligamentum sacrotuberale. Skrz foramen ischiadicum majus se z facies pelvína osy sacrý na trochanter major femoris dostává musculus piriformis. A rozděluje tak foramen ischiadicum majus na dva menší otvory. Foramen suprapiriforme a foramen infrapiriforme. Foramen ischiadicum minus ohraničuje. Incisura ischiadica minor ossis coxae ventrálně a laterálně, ligamentum sacrospinale kraniálně a ligamentum sacrotuberale dorzálně a mediálně. Ve foramen suprapiriforme nalezneme nervus gluteus superior spolu s arteria et vena glutea superior. Skrz foramen infrapiriforme probíhá nervus ischiadicus, nervus gluteus inferior spolu s arteria et vena glutea inferior, nervus cutaneus femoris posterior a nervus pudendus spolu s arteria et vena pudenda interna. Nervus pudendus spolu s vasa pudenda interna se po průchodu skrz foramen infrapiriforme obtáčí okolo spína ischiadica do foramen ischiadicum minus. Skrz foramen ischiadicum minus se také z malé pánve ke svému úponu dostává musculus obturatorius internus. Nyní si odemonstrujeme foramen ischiadicum majus et minus na preparátu. Rozsah záběru kamery je na schématu vyznačen červenou plochou. Foramen ischiadicum majus ohraničuje. Incisura ischiadica major ossis coxae ventrálně a laterálně, ligamentum sacrospinale kaudálně, a ligamentum sacrotuberale mediálně a dorzálně. Skrz foramen ischiadicum majus se z facies pelvína osy sacrý na trochanter major femoris dostává musculus piriformis. A rozděluje tak foramen ischiadicum majus na foramen suprapiriforme a foramen infrapiriforme. Foramen ischiadicum minus pak ohraničuje. Incisura ischiadica minor ossis coxae
ventrálně a laterálně. Ligamentum sacrotuberale, mediálně a dorzálně. A ligamentum sacrospinale, kraniálně. Ve foramen suprapiriforme nalezneme nervus gluteus superior spolu s vaza glutea superior. Ve foramen infrapiriforme pak prochází nervus ischiadicus, nervus gluteus inferior, nervus cutaneus femoris posterior, nervus pudendus, vasa glutea inferiora, a vasa pudenda interna. Nervus pudendus spolu s vasa pudenda interna se po průchodu skrz foramen infrapiriforme obtáčí okolo spína ischiadica do foramen ischiadicum minus. Tímto otvorem se také z malé pánve ke svému úponu dostává musculus obturatorius internus.